Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítám vás u dalšího vtipu za stovku. No a na úvod si dáme takový jeden pěkný, který jsem nedávno slyšel. Baví se dva a ten jeden říkal: člověče, ta moje novomanželka, to je hrozný, ona je pořád po mně chtěla ten sex, jo, a to máš o víkendu třeba ráno, dopoledne, v poledne, furt by to po mně chtěla. A ten druhý říká: no vidíš, to já jsem ti to povídal, neber si vošklivou, budeš na to sám. Dámy a pánové, přivítejte Václava Vidru a Michala Novotného. Dobrý večer. Hezký dobrý večer, dámy dobrý a pánové. Večer. Dobrý večer. Ahoj, Petro. Ahoj, Petro. Ahoj, Michale. Tak určitě i dneska sršíte vtipem. Ne, dneska bychom předznamenali našeho hosta takovými několika citáty, které si tady dovolíme přečíst nebo citovat. Ano. Jsou to citáty, vy? Výborně. Tak, o to se jmenou citáty. Myslíš, pochopitelně? Mě to někdo cituje, že jo, jako že to někdo řekl, že jo. No. Tak začni, Vašíku. Tak žena, která vidí na muži krásnou látku, odmyslí si toho muže. Muž, který vidí krásnou látku na ženě, odmyslí si tu látku. Miroslav Horníček. Nemusíte mít strach, že žena, která se s vámi pohádá a zamkne se v pokoji, spáchá sebevraždu. Zkouší si tam klobouk. Ramón Gómez de la Serna. Ženy se ochotně podřizují módě, neboť vědí, že obal se musí časem měnit, má-li obsah zůstat zajímavý. Noel Coward. A ještě jeden. Slyšel jsem jistou dámu s obdivnou pokorou prohlásit, že pocit dobrého oblečení jí dává vědomí vnitřního klidu, jaký náboženství nemůže poskytnout. Ralph Waldo Emerson. Michal Novotný, Petr Jablonský. Václav Vidra. Pánové, posaďte se. A jak už pánové naznačili, dneska to bude tak trošku o módě, protože přichází náš host a tím je módní návrhář Osmany Lafita. Ahoj, Osmany. Dobrý večer, Osmany. Dobrý večer. Ahoj, Osmany. Prosím. Vezměte místo. Takže dámy a pánové, Osmany Lafita, módní návrhář, výtvarník, autor mnoha vlastních exkluzivních kolekcí, také módní guru, který radí, že nám v každodenních odpoledních popelkách na Barandově tady. Osmany, jaký je vkus českých žen ve srovnání třeba s francouzskami? No, to je velký rozdíl, protože je pravda, že francouzské ženy rád se oblíkají, rád furt jsou takové, sledují ty tendence, ty trendy. A tady ženský, český ženský, nemůžu říct, že ne, ale nejsou na 100%, jakože furt vydali maximum na ty, jako sledování, móda, nebo nestarají se tolik, jak bys chtěl třeba na 100%, tak to je jiná. A většinou vždycky mi říkají, jako když se setkám s nima, většinou je to tak, jako že no, ale já vždycky spíchám a to je, že jsou líní, nechtějí se starat o sebe, jako nehodí to kadeřník. My jsme taky rádi, aby chodili víc do divadla, vy. No. Já musím tedy říct, že vaše komentáře, Osmany, kterými častujete soutěžící v pořadu Popelky, už téměř vstoupily do dějin. Já tady si dovolím komentovat například, co to je, to dej do sklepa kmyš. Už se někdy stalo, že jste třeba nějakou tam účastnici rozbrečel? No, musím říct, že opravdu tu Popelka, co vidíte už přímo na televize, tak to je takové, jako že vy vidíte to dobré, to už je, co je čistý, ale tansa do sálu, tak několikrát se stane, že ty holky mě opravdu pořádně roztoší. Protože nejlepší na to je, že oni se přihlásí na takové soutěž a pak se nenehají rádit. Já jí dám rádu, já jí říkám, nesmí to nosit tak, protože tvůj morfologie nedovolí to. Nebo to si myslíte vy, já si to tak nemyslím. Nebo to se mi stalo, že jsem říkal, ta jedna ženská, jsem říkal dáma. A ona říká, neříkejte mi dáma. A ona říká, já jsem žena. A já jí říkám, můžete mi říct, co je rozdíl mezi dáma a žena. Prostě je mi 40 let a já nejsem žádná dáma. A já říkám, sakra, tak já tedy velmi mluvím česky, tež už nepochopím ani dáma, žena, nebo tohle. To je hrůza mezi nimi. Osmany, jak jste určitě si všimli, nemluví úplně perfektně česky, mluví s takovým roztomeným přízvukem. No. Ale počkejte, já předtím než to já bych chtěl, protože jak je to štíp, já si říkal jeden štíp.
Zase to osoumí. Dělej vtip, dělej vtip, osoumí. Tak pozor, promiňte, osmane, dnešní díl se nemenuje vtip za stovku, ale štip za stovku. Štip za stovku. Tak, sejde se dva kamarádi a ten jeden povídá. Ahoj, člověče, co, jak se má statuje žena? A on říká, no, to je dobrý, že mě se ptá. Přestej se, ona stojí u okna a šumí. Ono snější a ona včumí. Ono prší a stále šumí. Já snad ji budu muset pustit dovnitř. Ale rozuměli jste to. Jo. Jasně podané, Osman. Má takový přízvek jako Chantal Poulain. No. Já mluvím lepší než ona. A ty pravda, že... Ale já mluvím roztomilec taky hodně. Jo. Já tě pozvu někdy na pravá francouzská žabíjačka. No. Osman, ty jsi se narodil na Kubě. Na Kubě. A až po mě to říkala máma. Ale pamatuješ si to ještě? No, prej, když jsem si narodil a mě dali do postýlka, jsem si, au, to je studený. No, to se nepamatuju, jsem byl malinký. Ale dokdy jsi byl na Kubě? Ty jsi tam studoval? Já jsem byl až do Česká republika, jsem přijel, kdy mě bylo 21 let. A tam jsem studoval akademicky, jako akademia malířská, de facto malířská akademie. Můj profesor jsem akademický malíř. Teď je mi 51, takže víc než svůj život jsem prožíval tady. Už můžu říct, že jsem Čech, i když stále blbý česky mluvím. No, Osmane, v dnešním díle, jako každý náš host, vybereš vítězný vtip. Jeho odesílatel samozřejmě od nás dostane 1000 korun, postoupí do velkého finále o 100 tisíc. A je tady samozřejmě s námi Petr Jablonský, který ti splní jedno přání. Jaké to bude? Je. Tak, já bych chtěl, abys mě splnil, nebo jsi viděl, jak se dívá pan prezident kolem modu, jako chles od moda, jak to má právě pan prezident. Náš pan prezident. Jo. Dobře. Jak vidí modu, jak se on oblíká, nebo jak vidí modu kolem sebe? Nebo... Jak se oblíká i jak to vidí moda. Jako jak de facto, jestli se stará o sebe, jako na tu, nebo jak to vidí celkově, jestli mu to vůbec zajímá. A jak to vidíš ty, Osmane, teda, že ho vidíš takhle, myslíš, že má nějakou vlastní modu třeba, nebo... Katastrofický. No. Nejenom pan prezident, tam jsou řada, který se může jmenovat, jakože to je hrůza. Já říkám, jakože na to, že je to vláda, jsou lidi, kteří jsou de facto, ty lidi nám reprezentují. Ale když koukáš, jak jsou oblečeni, ty říkáš, sakra. Ty to mě reprezentuje. Ne, nadarmo se říká, šaty dělají člověka, no. Že? To je vlastně to první, co člověk tak jako posoudí říká na člověku. Se, no. Já de facto rychle budu říkat, že jak začínají volby, teď byla devátá, právě ve Španělsku te probíhá volby. A je pravda, že tam se leží strašně moc, jaký způsob se prezentuje ten člověk. A protože když poslouchá devátá mezi kandidáty na prezident na rádio, tak posloucháš a jenom vnímáš ten člověk, kdo mluví nejchytřejší. Ale když vidíš v televizi, můžeš být blbec, ale dobře vypadáš a lidi jdu po tobě. Takže tenhle, tak to je to zajímavé. Tak já si myslím, že by to úvodem stačilo. Petr svůj úkol zná a my se pojďme podívat na ulici. Víš, jak jezdí Somálci na dovolenou? Faxem. Víš, kde leží Troja? Nevíš. Mezi dvojou a čtvérou. Jaký je rozdíl mezi policistou a šamponem? Žádný, oba jsou na hlavu. Víš, proč Bruce Willis nemohl hrát v Titaniku? Protože by tam všechny zachránil. Přijde Pepíček do obchodu a říká, paní prodavačko, já bych chtěl 4 rohlíky. Pepičku, 4 rohlíky ti nemůžu dát, máš málo korunek. Pepiček říká, paní prodavačko, já potřebuju 4 rohlíčky. Pepičku, nemůžu ti dát 4 rohlíčky, chybí ti 50 halířů. Ale maminka mi říkala, že za 50 halířů si můžu dělat, co chci.
Dneska jsme začínali citáty, tak já jsem se tady ještě jeden schoval. Jeho autorem je slavný německý básník Heinrich Heine. Jakmile žena dospěje k myslícímu sebeuvědomění, její první myšlenkou jsou nové šaty. Rozuměl jste, Osmane, všemu? Je tady někdy ještě bariéra, třeba, že nerozumíte úplně všemu v češtině? Ne, já si myslím, že většinou je to tak, že když se hodně koncentruju na to, co říkáš, no, pak s tím mám guláš na hlavě, ale jinak, kdy opravdu jenom nemám takové, jak se mluví, a to nemám problém. Já si myslím, že moje největší problém čeština je ten vyslovnost, jakože já opravdu nedokážu vyslovit slovo tak, jak má být. Je pravda, že posta lidí, nikdo si myslí, že to dělám chváně, jako, že je to, abyš bylo to můj imiž, to je teda Belby imiž, že mluvím Belby. Ale není to tak, je to opravdu, já nevím, jestli, že s tím, že moje jazyk nebo mateřský jazyk je španěština, já nedokážu, vy máte posta slovu bez vokál, jako a, e, ano, i to, no, jako krk. Když já jsem to viděl poprvé, učitelka mi chtěla víš, jak to říká, a jakou kaha jelám. A nejde to, bez žádný boka, jako, tak to nejde, nedokážeme to říct. A pak ona říkala krk, a já říkám, no jo, ale já slyším tam nějaký e, jako ker. A ona říká, ale tam není e, a já říkám, no tak, ale já to slyším. A to už byla hádka mezi ona. A zase na druhou stranu, můžete někdy třeba toho i zneužít malinko, že si můžete rozumět jenom tomu, čemu chcete, co, že jo? Že, čekaj, ne, já nerozumím to. Bohužel. Využil jste to někdy takhle? Nestalo se mi to. A pak je ten, že třeba oproti Kubáncům, přijde vám, že se Češi méně usmívají? Jo. Musím říct, že opravdu změnilo se to, ale já jsem dával 10, 15 let, sakra, já nevím, jak dlouho budu čekat, abys byli jste jako my Kubánce, veselí furt. Já nevím, jestli se uvědomujete, že život vypadá strašně velká nebo dlouhá, ale je taková krátká malinka. A proč berete všechny problémy, nebo za každý blbosti děláte horká káše, velký problémy, kdy s tím snižíte vaše život? A já nevím, já jsem takové, že pozor, že vypadám jako, ale já taky se nastvu, taky jsem rozšulovaný třeba nikdy od rána do večera, ale snažím se být den o denně život šťastný, usmívaný, najít to pozitivní a ne to negativního života. A já myslím, že to ti hodně pomůže, dokonce na zdraví. Jako, já jsem furt zdravý. Proto my taky děláme štip za stovku, protože humor léčí a prodlužuje život. Aby jsme byli zdraví. A nejenom v zdravém těle zdravý duch, ale v zdravém duchu zdravý tělo. Tež pak rychle, tež je říkáte duch jako ducha, jako, tež další štip. No. Sejde se 12 disciplů, nebo disciplů se říká, ne? Apostoli. Sejde se 12 apostoli a koukají na Ježíško a říkají, pane Ježíše, my organizujeme party, přidáte se s náma? A říká, ne, kluci, ne, opravdu ne. Po ty poslední večeři jsem byl tři dní mrtvý. No, Osmane, na co myslíš, když se ráno probudíš? Jestli bude dobrý snídání. No a myslíš, že na to samý myslí i tvůj tygr? Ale jo, musím ti říct, že mám zásadní věc se svojí života, co je pro mě extrémně důležitý, a to je můj snídání. Já už potom, je mi to jedno, kolik hodin obědu, co bude za obědu, nebo jestli vůbec večeřuju. Já jsem jako opravdu, jak se říká, snídám jako král, obědu jako princ a snídám jako chudák. A večeřuju jako chudák. Ale to samý můj tygre. Ale nejhorší na to je, že on, jak byl vychovaný se mnou, já jsem ho dostal malinká koťátka a spal se mnou v postel, hodil se mnou jako pod baraku, jako pejsku. Takže on, než byl větší než postel a já jsem ho dal do zahrada, tak dělal všechno jako já. Takže on spí až do 10 hodin a pak 10 hodin teprve vyléze, ale co jde, koukal je hned svůj snídání.
A to je skoro půlka kráva. Takže... tak já taky, akorát já bohužel, já doma půlka kráva nesnídám, ale nejsou porovné. že on půlku, ty půlku. No. No. Ten žije líp než já. No právě. Ma, de facto, opravdu, já jsem jim musel dělat postel. A obrovská postel, protože jak byli zvyklí spát u mě na postel, pak jsem jim dělal tu bouda a byl strašně nervózní a chodil sem, chodil tam. A neuměl se lehnout na semi. Hledal takže postel. Opravdu. A tež můžeš jít do bouda, že budeš vidět, že on leží v postel. Jak královna. Já říkám, že je gay, protože všichni tyhře by dělali a ten moje... Ten říkám, ten je gay. Chodíte do té klasek, kdo vidí, nebojíte se? Ne, ne, on je opravdu, je takové okošený, jako on je takové maslíše. Až na to, že byl vychovaný, já mám francouzský buldoše. A on byl vychovaný s můj francouzský buldoše, hodili spolu ful. A představí si, že buldoše, když Charlie, že já mašlím se tigra, buldoše jde a mu kousne a on dělá... Ten tigr dělá a učíká právě, se mu bojí na buldoze. Takže, jak je starý, jak dlouho ho máš? 7 let, už má 7 let. A to má, protože říká se, že tigr se došije kolem 30 let, takže má jenom 7 let, takže jestli prodám někdy hvězdárna, musí být insera, prodám hvězdárna plus tigra. Jako já nevím, co mám dělat. Tak Osmany bydlí ve hvězdárně. No. A jenom ještě, chodíte k veterináři? On veterinář chodí k nám. Takže tygřík přítulnej. No. Já teda nemám úplně odhad na to, ale 400 kilo tygr, jak je veliký třeba? Stojí tak asi tak. Teď stojí asi tak. Já ho vemu tak. A nebojíte se, že opravdu v něm ta příroda někde je, že třeba zaútočí nebo... Ne, no takhle. Ne, na co se budeme lhát? Je to, já nikdy nezapomenu, že je to šelma. Ale on, já se pamatuju, že když jsem ho dostal, já jsem šel za expert na sibirský tigr a tak dále. A já jsem chtěl, abych mě naučila všechno, co můžu a co nemůžu. A ona říká, já nic si nebudu naučit. On sám ti bude naučit, co můžeš si dovolit a co nemůžeš. Cokoliv se mu nelíbí, nesnaž se jít proti tomu, protože bude zlý. A je to tak, stane se, že nikdy se mu nelíbí barva, ale přitom mi říkají, že oni jsou... ano, že vidí. Ale přijde ženská, pojďme říct se červený halenka a on už je nervózní, ale on ti to ukáže. On oči mají kulaty, tak a on dělá oči takové jako do... a ucho dávají do sádu. Kdy to jela, učíkej, protože jde po tobě. Je to učíkej nenápadně. No. Nenápadně. Fakt je ten, že já teda bych se asi trošičku bál, na druhou stranu vám trošičku závidím, protože tygr je jedno z nejhezčích zvířat na světě. Já, když kamkoliv jdu do zoo, tak já prostě na ně koukám. A jsou nemůžu, elegantní. Je to pro mě, ano, je to prostě zvířecí elegance, jak našla... On se lehne prostě třeba, se lehne ke stranu takové. Strašně hezký posíp, kdy ho líváš. My se líváme, já ho vemu po řívu takové a líváme se pusu do pusu. A to je zajímavé, protože nikdy neotevře tu pusu. Já jim můžu dávat normálně. Takhle zatím ji neotevřel. Zatím. Nejmazlivější domácí mazlíček je anakonda, jo? Ta jak vás obejme, tak už do smrti nepustí, jo? Tady mě napadá ještě jeden z těch posmany. Jak cirkus a vystupuje tam krotitel tigrů a říká, ten můj tigr je tak ochočený, podívejte, já otevře mu hlavu, dám mu tam hlavu, říká, já mu můžu dělat, co chci, například, podívejte, vyndá přirození, strčí mu ho do huby, zavře mu tu pusu, tu hubu, pak veme kladivo, praští ho do té hlavy takhle několikrát, říká, vidíte, to je tak hodně zvíře, to v podstatě může dělat kdokoliv s ním. Chcete si to tady někdo z publika zkusit? A nesměla se přihlásit jedna dáma a říká, já bych si to zkusil, ale nesmíte mě tak mlátit do té hlavy. No, tak já tak nějak cítím, že je čas na první sérii diváckých vtipů, ale než se pustíme do té první série domáckých, ale když vlastně co by ne, domáckých diváckých vtipů, máme tady jako obvykle Mirka Vostrého, z klubu kreslířů Tapír. Takže dobrý večer, Mirku. Máme tady Osmanyho. Mirek dokonce pořadu nakreslí vtip. O čem pak to dneska bude? Tak mluvil o módě,
O krásných věcech, tak asi no, něco o modelka. O modě, o anglický královně, o přirození, o Kubě. Já bych si nechal tu módu. Tu módu. Dobrá. Mirku, ty se dej do práce a my pojďme na první sérii diváckých vtipů. Honí policajt zloděje a křičí: stůj, stůj! Zloděj se otočí a zakřičí: stůj ty, tebe nikdo nehoní. Stařenka vyhraje 20 milionů. Novináři se k ní seběhnou, ptají se, co s tolika penězi bude dělat. No to víte, mám 3 vnoučata, tak jim postavím každému dům. No, tak ale dost peněz vám ještě zbyde, tak co s tím zbytkem? Tak jim koupím auta, veliký auta. No dobře, tak stejně vám ale pak zůstane ještě spousta peněz. Tak bych nechám postavit pomník panu Hitlerovi. Cože, pomník Hitlerovi, židovka? No, vyhrne rukáv a ukáže na předloží a povídá: víte, Hitler byl ďábel, ale čísla vybral dobrý. Tak teď tady máme další soutěžní vtip je s nádechem slovenštiny, tak doufám, že to půjde. Bača Jano, přijde na čínské velvyslanectvo. Prokecá sa k velvyslancovi a hovorí mu: čuvaj môj, nám slovenským bačom sa veľmi nepáči, ako vy s tým Tibetom zachádzate. Do týždňa to prestane, alebo vám my, slovenskí bačovia, vojnu vypovieme. Len to nie, strachuje sa vyslanec. A koľkože vás, slovenských bačov, je? Vari aj 150 nás bude. Odhoduje bača Jano a opáči: a vás, Číňanov, je koľko? No, nás bude vari miliarda. Ej, bysču. Poškrábe sa: bačo, kde my vás len pochováme? Pod mostem leží 2 bezdomovci a ten jeden povídá: hele, Karle, teď se všude mluví o té finanční krizi. Myslíš, že to nějak postihne i nás? Určitě. Ale jak, prosím tě? Hele, máš nějaký kamarády, bankéře, manažery nebo podnikatele? Nemám. No vidíš, teď tě budeš mít. Přijde chlap domů, sedne si před televizi a říká ženě: ty, Marie, přines mi pivo, než to začne. Dopije a zase: Mláčku, si přines mi pivo, než to začne. A to se opakuje ještě 5krát a pak se žena naštve a začne řvát: tak seš celý ty sedět u televize a chlastat. Chlap si zabručí: no jo, už to začalo. Blondýnka volá z auta na policii a říká: prosím vás, někdo mi ukradl volant a řadicí páku. Dobře, no tak my vyjíždíme, za 5 minut tam budeme. Za chvíli blondýnka volá znova: ne, už nemusíte jezdit. Já jsem seděl na zadním sedadle. Takže to byl hezký. Mimochodem, teď jsem slyšel roztomilej vtip. Víte, jak se říká chytrý blondýně? Belba blondýna. Ne, zlatý retriever. Ne, nicméně tohle byla první série těch soutěžních vtipů, takže který se vám, Osmane, líbil nejvíc? Ten poslední, no. Blondýna. Zatím se dále blondýna. Dobrá, takže máme prvního semifinalistu a pojďme po druhé na ulici. Jede chlap autem, jede 130, blíží se k přechodu. Po přechodu přichází stará paní, porazí. Otevře dveře a říká: sakramentská bábo, to nemůžeš dávat pozor. Ty ještě budeš souvat, chlapečku? Potkají se 2 kamarádi a jeden říká: prší ti do huby? Ne, to bě snad jo. Přijdou Romové do 5hvězdičkového hotelu. Přijdou tam k recepci a recepčníše vidí, tak říká: ježiš, co, jako, co se tady bude dít? Tak vyletí a říká: pánové, máte tady rezervaci? A Romové na to: co pak, jsme nějaký opače, či co?
Naším dnešním hostem je Osmany Lafita, módní návrhář. A vy nesledujete vtip za stovku, ale Osmany ho přejmenoval na štip za stovku. Doufám, že to patentujete to, jo? Jo, je to patentováno Osmanym Lafitou. Osmany, je kubánský humor jiný než český? Plus minus stejný, akorát, že já právě, jak jsem, já jsem si trošinku připravil pár humorů, co znám po španělsky, no, že tady to, ale pak jsem říkal, když jsem to přeložil česky, to bylo bez nešlo to, jako ne, ale já myslím, že máme plus minus stejné humory, takové, jak máte vy na Belby Blondýny a nebo Pepito, nebo Pepíše a tak dále, tak já mám jedno, můžu to říct o Pepíše, tak učitel říká, je ve škole a říká, Karlíše, Karlo, jako, Karlíše, co by si chtěl být, až budeš velký? A říká, pane učiteli, já budu milionář, já budu strašně prahatý člověk, že budu mít soukromý letadlo, budu mít obrovský dům, budu mít firma s plno zaměstnance, všechny se budou starat o mě, budu mít krásná manželka, vysoká blondýna, strašně dlouhý nohy, sexy, hezká, ona nic nebude moc dělat, protože všechno jí dám. Ona bude jenom se starat o sebe, bude se oblíkat, hojí po nakupy, party, prostě paráda. A říká, učitel, teda ty míří hodně vysoko. Ty Pepíšku, co by si chtěl být, až budeš velký? No, pane učiteli, já asi budu ta manželka od ty milionář. Milka, my jsme tady narazili na vašeho manžela. Gis je Belgičan, jak spolu mluvíte? Belgičan. Mluvíme španělsky a když se hádáme, všechno, co přijde po pusu. Česky, anglicky, španělsky, tak pustíme všechno do Romary. To je Itálie. A vy jste se seznámili ještě za totality tady? Jo, ne, začáte právě. Začáte krásně po revoluce. On přišel tady do Česká republika, se koknu jenom, co může tady dělat jako podnikat, protože viděl, jako, že to je semi, teda začíná se znova jako tvoří. A právě, že jsem šel do diskotéka, a jak se říká, láska na první pohled, protože poznali jsme si ten večer a o ten večer do teďka máme 22 let spolu. Jako tu dobu do teďka 22 let spolu. Ale to bylo láska na první pohled. Já když jsem ho viděl, tak jezdil na Gabriole Mercedes, to tenkrát ještě málo tady nebylo viděl. Hezky se oblíká, snažkový zboží jako. A sopak, když mě pozval u sebe doma na drink, to už bylo 100% jsem říká, to je moje. Tak když jsem viděl ten barák, jsem říká, já se nepustím. Já bych chtěl být manželka toho milionáře. Já jsem manželka toho milionáře. Ale ne, to jsem jenom kesal, to nebylo tak. Ale Osmane, vy navrhujete módu, máte dokonce kolekci nábytku, je to tak? Nábyte, šperky, porcelán, diáře, koukám, že i brýle. Je něco, co jste nevyzkoušel ještě? Zatím ještě jsem si nepustil na kosmetika, to přijde, čekám ještě. Černo má svůj. Takhle, já říkám, nesmíte učíkat, jako nesmí, u nás se říká koni dopředu a kočár dosadu. Nesmí kočár dopředu, protože pak to nejde to. Takže nesmíte nikam spíchat, jako všechno se jde step by step. A já mám takové štěstí, že kolem mě jsou lidi, kteří de facto mě řídí. Já to nedělám. Já beru spíš takové ta umělecká strana. Ale všechno, co je business a jak to má fungovat, jak se to má dělat, marketing a tak dále, tak to dělají oni. A oni jsou ti, kteří přijdu a mi říkají, hele, já myslím, že je čas, aby si dělal, pojďme si, porcelán. A já říkám, porcelán? Protože to jsou věci, které v životě se nedělal. Ale já myslím, že svět moda nemá zavradli. Svět moda je tak široká, že ty můžeš dokázat navrhnout nebo udělat cokoliv. Akorát nemusíš být, nesmí být líný. A to já trošinku jsem. Osmane, ty jsi navrhoval pro spoustu různých známých lidí a
dámy pro Dášu Havlovou si děláš, pro thajskou princeznu Ivanu Trumpovou. Mají nějaký zvláštní přání, nebo jak oni mají možnost nějak ti do toho kecat, nebo co nejzvláštnějšího si pro ně třeba navrhovat? Jo, mají. Takhle, mám na štěstí, že já jsem takové, že já většinu klienty vyhledávají mě. Ne, já nejdu po klienty, oni mě vyhledávají. A já si myslím, že když ten klient vyhledává, je proto, že se jí líbí to, co ty děláš. Mm-hmm. Takže když se jí líbí to, co já dělám, musí mi dát volná ruka, yes, abych já pracoval. A já většinou poslouchám, nebo koukám styl, jaký má ta ženská, nebo ten muž, protože dělám oboj. Dáša třeba například, Dáša je tak, jakože já jsem ji navrhoval čáty, ale ona má rád detaily, ona má rád třeba mašle sen, nebo broštán a tak dále. A to jo, to ona do toho zasahovala. Ona říká, já bych chtěla ten mašle tak, nebo tohle tak. A Ivana většinou byla, jakože dala full na všechno na korset, aby to všechno bylo na svoje místě. A thajská princes, ne, protože thajská princes de facto to je protokol, to nemůžeš dělat, co všechno chce, tak všechno je dáno. Ale nemůžu říct, že klientela moje hodně kesají na to. Jako. A já jsem takový, že nedělám to moda za každou cenu. Kolikrát přijela klientka a mluvili jsme a já jenom koukám a poslouchám a kdy ona a na všechno, jaký vám hlavu. A kdy ona odjízdí, já koukám na Gina Manchela, říkám, já tu paní nejelám ani kapesník. Protože vím, jako, že to by byl problém. Že od začátek až na konec to by bylo problém. Takže já radši dám, i když bude to peníze, já to radši dám na stranu a nebudu to dělat. Tak to má být. A stalo se ti někdy, že jsi třeba říkal, ale tohle je krásný model, to je... Když ten je ode mě. Jo, ale jo, stalo se mi, že třeba jsem byl na Pražských hrad, tam byl ty vojenský ples, nebo co to bylo, a já tam byla ženská a celou noc, jako celou večer, opravdu jsem sledoval ta ženská, protože se mi strašně líbilo ty čaty, co měla na sebe. Já ty čaty jsem opravdu neznal. A ona přijela a říká, vidíte, po tolik leta ještě dobře vypadá? A to bylo jeden z mé první modely, co jsem dělal, když jsem začínal. A já jsem vůbec ani se nepamatoval. A ona přijela a já říkám, a to je moje? A ona říká, jo, to bylo tenkrát, kdy přehlídka. Ona se pamatovala i přehlídka, já vůbec jako. No a před námi je druhá série diváckých vtipů. Jdeme na ní. Děda slaví 100 let. Hostem gratulují a povídají, připravili jsme ti dvě překvapení. Žil jsi v době, kdy to nebylo možné a proto jsme ti dnes zajistili striptýz. Na druhý překvapení. No předvede ti ho tvá spolužečka ze základky. Osmdesátiletá žena říká na večírku kamarádkám, holky, tak jsem dneska přišla o poctivost. Jo, a jaký to bylo? Nic moc. Jsem ráda, že jsem to neuspěchala. A ty, Karle, už brzo budu mít nový auták. Chlubí se jeden bezdomovec druhýmu. To kecáš. Nekecám. Už mám nárazník, zrcátko, sedadla a gumu. Žena v potoce máchá prádlo. Začne máchat trenky, zvedne je oběma rukama nad hlavu a začne je líbat. V tu chvíli kolem projíždí starý opat na kole. Zabrzdí, třikrát se pokřižuje a kárá ženu. Kdyby radši líbala Bibli a ne ty trenky, ženo bezbožná. Žena se k němu otočí a praví. Kdyby v té Bibli stálo to, co v těch trenkách, tak bych jí taky líbala. Já myslím, že ty prohráje dneska. Pohřební ústav volá prodejnu motorek. Prosím vás, kolik motorek jste dneska prodali? 8. Tak to se nám ještě jeden někde toulá. Na svatbě. To je ale ošklivá nevěsta.
No dovolte, to je moje dcera. Promiňte, nevěděl jsem, že jste její otec. No dovolte, já jsem její matka. Takže tohle byla druhá šestice osmaná. Já tuším, že tam ty poslední dva Vaškovy vtipy, ty budou... Tenhle ten poslední... To vyhráje právě. No, no. Takže ošklivá nevěsta. Jupi, máme dva semifinalisty. Před námi je třetí ulice, ale než se na ní pustíme, Petře, ty budeš potřeba na přípravu pana prezidenta nějaký převlek nebo nějakou dobrost? Ano, bude takový malý, že jo, jsme tady o té módě mluvíme, tak já pana prezidenta ustrojím ano. A jsem tady za tři minutky. Dobrá, tedy, Petře, jdi se... Posilnit trošku, nebo ne? Až potom. Takže Petr se jde připravit a my jdeme do třetice na ulici. Ťuk, ťuk, kdo tam? Smrtka. Táhni do prdele. Píšu si, jedna rakovina konečníku. Za tramvají a za ženskou se neběhá. Víte proč? Protože vám za chvíli jde další. Víte, proč ženy mají každý měsíc menstruaci? Protože někde musí být znát, že vám celý měsíc pijou krev. Dobrý den, paní profesorko. Pepíček dneska nemůže přijít do školy. Je to v pohodě? Jo, jasně, jak dovolá. Můj táta. Osmane Lafita, modní návrhář, je hostem dnešního štipu se stavku. Osmane, teď tady v pauze říkal, že má nějakou milou historku z Monaka? Jo, ale to není jako štip. To se mi stalo doopravdu. Trapas, já bych říkal. Tak já jdu s manželem do Monáka, bylo to pracovní, ale on pracoval, já jsem si relaxoval. A on mi říká, hele Osman, dneska mám celý ráno jednání, tak jdi do bazénu, dělej fitku, cokoliv sec. Tak já říkám, fajn, tak přijdu na pokoj, on šel na tu jednání, já přijdu na pokoj, si vemu šupán. A připravit ty čapky, co jsou v hotelu, je takové ty látkové. Trepky. A vylezím dolů, jako normálně jdu přes resexe a vidím, jako, že ta hodva se vede do spát, jako do bazénu, je zavřena. A já přijdu tam na resexe a říkám na tu resexní anglicky. Prosím vás, je to tam zavřeno a já jdu do bazénu, nebo bazén funguje? Jo, jo, funguje, ale musíš tady venku, jako přes hotelu a tam je malý bus a ten bus ti odveze takové ke stranu do tu fitku. My tady opravíme ta hodva, takže musíš druhou stranu. A já říkám, a můžu tak? Jo, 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 tak... Vylezu ven a jdu přes hotel a hodím a tak a koukám. A jdu a zastavím se a takové stojí na autobus stanice, ne? A paní na mě kouká v Monáku, že všichni ženský jsou takové jako vyfešována. A ta paní kouká na mě a já ještě si zavřu tu rošinku, ten čupán a jela. Tak přijde autobus. Jdu do autobus, asi se zařídíš. A zavřu všechno, jako abych nebylo vidět nikde nic. A furt se držím tady, jako já nevím proč, asi jsem myslel, že to je elegantní. A sedím a ten autobus jde. A ten řidič na ty sedadla, ty retrovizor, jízdí a furt dělá. A já koukám, smívám si a jde. A první stanice nic, druhá stanice, já furt sleduju. Pod steverta stanice, já jdu za řidič a říkám, pane řidič, prosím vás, kdy budete na tu bazén? A on kouká na mě a říkám, jaký bazén? Pane, je to myšný autobus. Takže já jsem pro jízdní Monáka normální se čupán, mi stojí. A to bylo, že tam byl malý autobus hotelový, který mě... A já kretén jsem byl až na autobusový stanice. A nehorší bylo zpáteční cesta, protože to sami jsem musel opakoval, ale zpátky do hotelu. To je úžasný. My jsme náročku, kdo líbí Bohu, že tohle to se bude líbit. No já si myslím, že je čas na třetí sérii diváckých vtipů, ale ještě před ní. Tady máme Mirka Ostrýho. Takže Mirku... Co pak si? Tak předávám. Dneska vytvořil. Netušil jsem, že pan Osman je tak multifunkční, ale tak ta móda asi byla ta první, tak
na módu. To je úžasné, úžasné, že Osman říkal, že spolupracuje s paní Dagmar Havlovou. To doufám, že nebyl záměr. Ne, ne, ne. Tak prosím pěkně, tady máme. To je naše nová modelka Dáša. Je tak hubená, že už není vůbec vidět. Takže, prosím, Osmane, tady máš dárek od Mirka. Ostrého. Možná to dáš i ukáž. Tak a my pojďme na třetí sérii diváckých vtipů. Povídá jedna žena druhé. Vždy jsem si myslela, že to převtělování duší je kravina. Ale začínám tomu věřit. Včera se mi z hospody místo manžela vrátilo prase. Tři muži čekají v pekle. Švec, kovář a cukrář. A ďábel jim oznámí, že za svou nepoctivost budou trestáni povoláním, které měli, když ještě žili. Otevřou se dveře a první vejde švec. Dveře se zavřou a začnou se ozývat strašlivé zvuky. Zvuky utrpení a bolesti. Když švec vyleze, začne řvát. Nechoďte tam, přišívali mi boty ke kůži. Dveře se otevřou znovu a vchází vystrašený kovář. Stejně jako předtím se ozývá křik. Vyjde a z posledních sil zařve. Cukráři, nechoď tam, zatlouchali do mě hřebíky. Cukrář vejde a najednou se začne ozývat ještě větší křik, než kdy předtím. Když se vypotácí ven, všichni se ho ptají, co ti dělali, co se stalo. Neptejte se, šléhali mi vejce. Přiběhne ženská na policejní stanici. Pan policajt, okradli ma v pravé poledne na Václaváku. A co vám ukradli? Ne, ukradli mi kabelku. A co jste v ní měla? No 37 peněženek. Ta je to. Po hodině vyjde ze záchodu bledý a spocený muž. Před kabinkou čeká jiný muž a nervózně říká, co jste tam pro boha dělal tak dlouho? Ale ani se neptejte. No to se právě ptám. No, tak když se ptáte, no, onanoval jsem. Tak dlouho? Víte, já nejsem můj typ. V parku v New Yorku napadl pitbull malou holčičku. Vidí to chlap? Holýma rukama psa zabije a holčičce zachrání život. Svědkem je novinář New York Postu. Říká mu, pane, vy jste teď hrdina. Napíšu o vás článek. Bude mít tutolek. New Yorkský hrdina zachránil holčičku. Promiňte, ale já nejsem z New Yorku. Nevadí, tak tam bude. Americký hrdina zachránil holčičku. Ale já nejsem ani Američan. No, odkud jste? Z Pakistánu. Druhý den vyjde článek s titulkem Islámský extremista zabil amerického psa. Krokodýl vykoukne z vody na rybáře a ptá se, tak co, berou? A kde pak, ani ťuk. Tak se na ně vykašli a pojď se vykoupat. Taky dobrý. Takže Osmane, tohle byla poslední šestice soutěžní a na vás tady je... Mě se, to jsi vyhrál ty určitě. Ta okradená žena. Okradená žena. Takže no, prosím pěkně, my máme tedy tři semifinalisty. Nebyl to ten pitbull, ne? Může to být jedno nebo druhý, oba dva tak byli dobrý. Tak pitbull, ne, to musí být pitbull nebo to, nebo peněženka. Který byl dobrý. Peníženka byla dobrá. Peníženka, no. Peníženka, dobře. A ještě hezký mimika. No, takže my máme tři semifinalisty. Osmany, na vás teď bude vybrat tedy dnešní vítězný vtip. Dobře no. Si to rozmyslete. A předtím chvilka pro Petra Jablonského. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Dobrý večer, pane Lafito. Dobrý večer vám všem, kteří si myslíte, že když budete nosit značku Lakosti,
tak se vám dostane IQ průměrného krokodýla. Já bych začal takovým citátem Oscara Wilda. Móda je natolik netolerovatelná forma ošklivosti, že ji musíme měnit každé 4 měsíce. Jo? Ano, móda je to, co brzy vyjde z módy. Důležitý je styl, a ten já mám, jo. Mám rád takový ležerní styl. Je pravdou, že mé módní oblečení se občas ležerně válí na zemi, obzvláště po náročných státnických jednáních, neboť v něm ještě jsem. Ale to víte, člověk pozve pár lidí na mejdan a pak se diví, kolik jich přišlo. Merkelová by mohla vyprávět. Ja? Každopádně styl mám. Podívejte se, já jsem teď četl, že do módy přijde sako kombinované s rudým svetrem. Jo? Takže já chodím již od návštěvy čínského prezidenta v módě, která teprve přijde. Jo? No. A dámy a pánové, pravdou je, že móda je velký biznis. Já bych třeba zmínil starce, kteří při pohledech do regálů obchodu s obuví naříkají, a říkají, no, před 70 lety jsem chodil bos a podle těch cen koukám, že budu zase, jo? Proč vy si, pane Lafito, myslíte, jako vy návrháři, že ženy na šatech nepotřebují kapsy? Proč? No, abyste jim mohl prodat kabelky, že? Víte, je to opravdu velký biznes a lidé, ačkoliv mají chytré telefony, chytrá auta, chytré oblečení, tak jsou čím dál tím blbější. A modelové a modelky čím dál méně oblečenější, takže v módě to nakonec zřejmě dojde tak daleko, že se dostaneme až k Adamovi a Evě. Mimochodem, často se návrháři psou, jaké národnosti byl Adam. Někteří říkají, že Francouz, jo, protože prý údajně koho jiného než Francouze by napadlo taková móda, jako je fíkový list. Ovšem já tvrdím, že někdo, kdo jí kyselá jablka, chodí s holým zadkem a myslí si, že je v ráji, to musí být Čech, dámy a pánové. Takže děkujeme Petrovi a Osmany, na vás je teď přečíst dnešní vítězný vtip. Tady. Já že blbý mluvím česky a teď má i přečíst česky. No tak to bude něco. Mně se strašně líbilo, nevím jestli to bylo poslední, ale to byl tvůj vtip o okradená žena. A byl to. Jo, přijde žena na policajní stanici a pan policaj, pan policaj. Ne, to nebylo takový zvuk, pardon. Přijde žena do policajní stanici a říká, pan policaj, vykradli mě, vykradli mě. Vykradli mě. Pravě poledne na Vasalsky na městě. A policaj povědá, a co vám ukradli? No peníženku. Ne, kabelku. A co vám ukradli? No kabelku. A co jste měla na tu kabelku? 37 peníženek. Thank you.
Tak dnešní vítězný vtip nám poslala Lenka Daňková, která dostává od nás 1000 korun a postupuje do velkého finále o 100 000. A my tady jako poděkování Osmary Lafitovi jsme pozvali operního zpěváka a také sběratele kuriozit, který nedávno odkoupil řadu exponátů z pozůstalosti skladatele Petra Hapky. A tím naším hostem je pan Milan Sulej. Děkujeme, se, Milane, děkujeme Milanu Sulejovi, samozřejmě našemu dnešnímu hostu štipu za stovku Osmanu Lafitovi. Díky, Osmany. Děkujeme vám tady ve studiu, vám
u televizních obrazovek. No a za týden zase na shledanou u vtipu za stovku. Hezký večer.